dostal jen 60% míčů, ale musíme si uvědomit, že v prvním gemu to měl 0 ze 4, takže od té chvíle 6 ze 6. Nebýt toho nepovedeného vstupu do zápasu, tak mohl nad Crandon Parkem létat kanár a všechno mohlo být ještě jasnější. Michal Južný do téhle chvíle neudržel ani jednou svůj servis. A jsme zvědaví, co předvede na úvod druhé sady. Ale to přeje připraveným v tomto případě Robinu Sederlingovi. Co by mohl zkusit Južný, aby něco se zápasem udělal? Tak především přestat chybovat z backendu, to je jasné. Možná častěji chodit na síť, protože dvakrát se odhodal v prvním setu a v obou případech byl úspěšný u sítě. Ale samozřejmě to chce vypracovat si pozici, nemůže se vrhat do bezhlavého útočení. Sederling ho už několikrát dobře prohodil. No, tak třeba tohle pomůže. Ale sledujeme opravdu brutální trápení. A teď diváci jsou na straně Južného. Na ESA 3-0 pro ruského tenistu. Další paradox. Sederling netrefí ani jedno ESO a vyhraje set 6-1. A zase totéž. Teď je jestřábí oko naprosto zbytečné, to ať se na mě Michal Južný nezlobí. Cedric Mourier, Empire zápasu, toho jsme ještě ani nestačili představit. Tohle bylo úplně jasné. 15-40 a 2 breakbally. Sederling je úplně v pohodě a už nechce tenhle zápas pustit ze svých rukou. První nečistý úder, první pokažený return Robina Sederlinga. Razantnějších úderech do backendu to zkusil Sederling techničky, no a Južný byl tak zaskočený tuhle variantou, že znovu chybuje. Tak pokud některý z diváků přišel až na tu night session